Takže dámy a pánové, katalogové číslo 15, Lamera SL. Klisnička, jejíž majitelkou a chovatelkou je Suzanne Leuchter z Mileva. Lamera SL je potomkem hřebce 2984 League White z matky Liza Light SL po Light on Ult. Otec báby Leonardo je příslušnící oldenburské plemenné knihy. Takže k původu této klisničky hřebce League White jsme již zmiňovali. Působí v zemském hřebčinci v Písku a velmi úspěšně sportuje v kritériích mladých koní. A matka Liza Light SL je po Light on Old, což je hřebec po Lordanos, dále Landos a matka po Landadel, takže velmi zajímavý holštinský původ. A dále z matky strany je Leonardo, což je Lupikor. Takže jsme viděli velmi líbivou klisničkou z té sekce evropských plemen. Klisna vyniká nejen tím výborným pohybem, ale i docela šarmantním výrazem. Malinko nedostatek v tom nasazení krku, ale jinak korektní docela i fundament. Za nás známka 8,0. No a tím pádem v tuto chvíli zatím tedy druhé místo průběžného pořadí klisniček Evropské